Prosím, Božka, pojď. Hele, Magdi, to je ale blbý, ne? Proč? Tak já se radši vrátím. Ahoj. Magdo. Čau. No ne, tak co mu mám říct? Něco bys mu říkala. Kde je? Tamhle za tím vlakem. To je teda situace opravdu. Tak třeba jim to nepříjemný, že tady jsem. Chce být s tebou sám, no. Ty bláho, Míra. Co? Míra, jdeme. Holky, no, Míra. Zák dnes přijel. Ticho, buď, no, prosím tě, tak... ticho, buď. Nazdár. Je, ahoj, Míro. Ahoj, Míro. Co tady děláš? No, tak to vyšlo. Ty jsi přijel. Hm? Bachalí, tak se. Za Agnes. Je. Agnes se zblázní, uvidíš. Počkejte, já musím. Ona... Co? Soudruhu Vojíne, velitel posádkový hlídky. Doklady, prosím. Co je? Kluci, já jsem přijel za holkou. Od Vánoc jsem ji neviděl. On ji strašně dlouho neviděl. Takže opušťák nemáme. Mm. No tak jdeme. A opravdu by to nějak nešlo? Nešlo. Ne, bohužel nejde to. Tak půjde. Tak ahoj. Tak ahoj. Čau. A pozdravujte. No na tebe Míro pořád myslí. Tak ji napiš. A ona ti taky napíše, určitě. No fakt. To byl šok. Chudák. Co chudák? Chudák by byl, kdyby tam viděl ty dva. Co? No a Agnes s Jarou, jak se po sobě plazejí na parketu. Největší potvory a mají největší štěstí. Ty hele, Magdi, já snad půjdu, ne? Kam bys ale, chodila? No tak mě je počkej. To blbý, fakt. Ty hele, už jde, ahoj. Okay. Ahoj. Ahoj. Co to máš? Papíry.